Tak jsme na Svárově, na Louce, za školou, kde jsou svárovské trhy. Je tady taková domácí atmosféra, tak jak to na Svárově všechno bývá. Každá akce na Svárově se vyznačuje takovou domácí atmosférou, která v mnohých obcích chybí, a lidi jsou tady přívětiví, laskaví a tak to prostě má být. Takže svárovské trhy v sobotu 9. září 2023. Prodávají se tady výpěstky, prodávají se tady med, prodávají se tady různé další věci. A odpoledne tady bude zajímavé představení, kapely. A budou tady samozřejmě mít děti takový dětský den, by se skoro dalo říct. Jo, takže tady vidíte svárovské trhy.